Zdravím všechny, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar. Vítám vás u této informačky, která je ohledně Minecraftu. Minecraft jako takovej, jako je druhá série, Jokbox a tak podobně, tak teď se přiznám, že nemám moc chutě hrát, moc jako jsem takový trošku, když tak řeknu, Minecraftově vyhraný až. Takže právě proto jsou teď jiný videa a tak podobně. Musím říct, že Astalgo mi dal ten nápad, že by se mohly nějaký custom mapy od vás, od mých odběratelů, od vás, co se na mě díváte, a byste mi mohli nějaký poslat. Posílejte mi je na můj YouTube kanál formou zprávy, kde si je můžu stáhnout, a napište mi například do popisku, pokud to nebude třeba v té mapě nějak zapakovaný, tak mi napište do popisku jméno té adventure mapy a kdo ji vytvořil, koho chcete, abych zmínil. Určitě ho zmíním, protože s takovou adventure mapou to chce doopravdy hodně práce. A já to znám, domyslete si, taky už jsem něco takového dělal. A snažil jsem se taky nějaký projekty, které úplně nevyšly, a vím, že jsem to pak třeba celý musel předělat, přitom to byla obří budova a tak podobně. Takže, posílejte mi vaše adventure mapy, budu moc rád, aspoň si zahraju trošku něco jiného, než obvykle hraju. A to je ohledně této informace asi všechno. Takže se mějte hezky, zdraví vás Fimlar, těším se na vaše adventure mapy a čau.